Vážený pane starosto, dámy a pánové, dovolte mi, abych vás pozdravil jménem velitele základny, ale dovolte, abych vás pozdravil jménem pana generála Mela Bočka, který zde minulý rok byl mezi námi, bohužel dneska měl spoustu jiných povinností, my jsme byli do posledních chvíle v kontaktu, vypadalo to, že přijede, nakonec musel dodržet slovo, které dal dříve, ale zdraví nás a vás zde v policii. Co dodat k tomu, co bylo řečeno? Samozřejmě rok 2018 nebo 18. rok je významný pro Československo, je významný pro naši zemi, pro Českou republiku, takzvaný osmičkový rok, tak jak to vnímáme v médiích, je zajímavý i pro nás, pro letectvo, protože rok 1918 byl prostě zakládajícím nebo rokem založení letectva v Anglii a Československo zakládalo svoji armádu, stabilizovalo se a pak se tyhle věci protnuly, protnuly se přímky, protnulo se úsilí a samozřejmě bez Čechoslováků v Anglii by asi Anglie možná i byla na opatkách. To prostě nevíme, to je kdyby a na to se historie nehraje. Pro nás je důležité, že je zde odkaz, o který je pečováno, je pečováno pro budoucí generace. Já jsem dnes mluvil se spoustu lidmi, kteří se věnují archivaci, kteří se věnují historii, pokračují do Dolních Vilémovic. Není vůbec náhodou, že tento kraj dával hrdiny Československu a českému národu, a že zde máme jména Opálka, Kubiš, že zde nacházíme stopy z Peltru a není náhodou, že zde v policii je muzeum Rav. Já si dovolím ještě jednu osobní poznámku k policii. Moje babička pochází z nedalekých Kostník, můj praděda zde byl starostou, chodili zde do školy, můj prastýc má vazbu na Francii, kam odešel v roce 1927 za prací a již se nevrátil. Takže to jsou přímky, které se protínají v mém osobním životě i v tom profesním. A vám děkuji za vaši pozornost a přeji vám pohodové odpoledne.